I worn the path, I've hit a wall, I'm the one who rose and fall. Tak já zdravím všechny čtenáře Eurocontestu. Momentálně jsme tady ve Zlíně na Europarty. A já jsem nesmírně ráda, že jsem sem přijela, že se můžu tady se všema seznámit a osobně tak nějak se vlastně poznat. A pro mě je to samozřejmě ještě větší čest v tom, že já pocházím tady kousíček od Zlína, z Jankovic. Od Rokovice tam jsem studovala gymnázium, takže je to pro mě takové vzpomínání tady na ten region. A já doufám, že mi bude držet palce, protože se to blíží. Máme 10. semifinále. Všechno teď probíhá super. Připravujeme se, dokončujeme kostýmy, grafiku a celkově tu prezentaci. A každopádně, já vím, že vy mi určitě držet palce budete, ale i tak naverbujte další a ostatní, ať se k tomu přidají. Mějte se hezky.